Takže jo, lidičky, já vás tady vítám u Payday, ať to dopadne, jak to dopadne u kontraktu Vlada. Jdem na to. Za mikrofonem Maser.cz ala Jezdec 12. Moc to komentovat nebudu. Už si mě všimli, to brzo. Já tu nejsem. Dobře. Já tě zmrazím. Podívám se po balíčkách. Jo. Máme udělat škodu za 50 tisíc. Dobře. Tak tu tady všechno rozbijem. Kde pak je benzín? Tamhle je asi Béňo. Policajti už se chystají. A jeden balíček, super. Mám jeden, ale zelený jsem ještě nenašel. To jdem podpálit. Do prčic. Tak to jsem si naběh. Tak help, vole. Kde mám bouchačku? Kde jste, hoši? Vemte si granát. To nedopadne velmi dobře. Pojďte mi někdo pomoct. No, dobrý. Taser. Počkej, tady někde je v nesnázích. Prdele, jsem hodil na sebe. A já jsem taky v čudu. Tak střílej. Slepej. Já nechci zabít civilistu dolů. Jo, ten je náš. Já běžím na blbou stranu, do prčic. Sem. Dobrý. To nedoběhnu. To nedoběhnu, lidi, asi. A? A pryč. Čekáme na helikoptéru. Jo. Ještě bych to mohl přežít, ale to asi ne. Tohle je Rambo styl. Ale strašně kopaj. Tak. Jak to, že ho nesundám? No to jsem si naběh. What? Tak jo, začen. Ale to nevadí. Kdybych někoho odchytil, tak se vysvobodím. Hoši to dokážou určitě za mě. Riven je taky zavřený.
jsem si měl vzít centrinu. Jo, oni to chtějí vylučit. Tak výměna proběhne za 33. No, 30, no. Já jsem zabil 2 civilisty. To je v čudu. Sedm. Ježíš, to musíš otevřít a ne do toho střílet. Měl bych být venku, ne? Asi ne. Už běžte na to. Na port. Já chci ven. Aha, oni vykoupili známýho. Dobře. Jo, ty jsi náš. Já si vezmu taky jeden pytel. A tím to ukončíme. Snipera. Tak, kdo lehnul? Tak jdem. Tak. A to by bylo pro dnešek všechno. Jestli se vám to aspoň trochu líbilo, dejte like, odběr a tak, co se vám zachce. I když to je trošku spackanej payday job. Ještě se můžete podívat na to, co mě padne nebo nepadne. Ha? Ano. Jaký ten bonus, no. Tak jo. Počkám, až to odbouchají oni. Ten tyky, dva špalíky, kde myslíte, že je trezor? Tak třeba tady. Hele, on má plus. Taky není špatný. Aj, zase skin. A to by bylo vše. Čau.